Tak vážené dámy a pánové, já vás vítám na naší tiskové konferenci poprvé v letošním roce. Já bych se na úvod vyjádřil k aktuální práci našeho hnutí SPD. Jak víte, tak v okolí Prahy řádí lupišský gang. Už vykradli více než 120 nemovitostí občanů v okolí Prahy, je to Jesenice, Mukařov a to okolí už se čím dál rozšiřuje. Jelikož pan ministr Hamáček nekoná dostatečně, tak ta situace už trvá delší dobu. Pachatelé stále nejsou zadrženi a právě protože se na to nemůžeme v SPD dívat, tak už jsem minulý týden podal na interpelaci na ministra Hamáčka, kde ho žádám, aby konečně začal konat. Jsem rád, že na základě mojí interpelace, kterou jsme minulý týden zveřejnili, tak hned následující den pan ministr Hamáček svolal tiskovou konferenci, kde se k tématu konečně vyjádřil. Nicméně situace přetrvává, občané jsou zoufalí, píšou mi, obrací se na mě, zdali bychom pomohli, jsem poslanec za Středočeský kraj a my opravdu tlačíme ze všech sil na vládu, aby konečně zajistila bezpečí slušných a řádných občanů. Je zcela skandální, že ministr vnitra Hamáček, je to zároveň předseda ČSSD, naopak konce minulého roku, kdy už ten gang řádil, tak řekl na tiskové konferenci v Lidovém domě, kde je ústřední ČSSD, že jako hlavní nebezpečí pro občany České republiky vnímá Facebook. Takže ministr vnitra Hamáček za ČSSD říká, že hlavním nebezpečím je Facebook a přitom se tady vykrádají více než 100 vloupání v okolí Prahy. Mimochodem, čeští občané jsou neustále terčem různých kapsářů a dalšího chování, které ohrožuje slušné a řádné lidi. Tím chci navázat, protože zároveň jsem podal interpelace další na ministra Hamáčka a také na ministra školství Plagu, protože se na mě obrátili zoufalí občané města Úpice na Královéhradecku. Mám tady dopis, kde ta situace je opravdu neúnosná. Je to situace soužití s nepřizpůsobivými. A v tomto dopise, který je podepsán starostou města Úpice a ředitelem základní školy města Úpice, já jsem ho osobně navštívil tady s poslankyní Šafránkou, která má na starosti u nás sociální věci, tak v dopise se mimochodem píše, že nepřizpůsobivé rodiny, jejich děti, u nich se objevují opakovaně vši. S rodiči se nelze spojit, protože nespolupracují. Školy se dostávají do neřešitelné situace, jelikož takové dítě musí zůstat ve škole. Je to nevhodné a hrubé chování problémových rodičů vůči učitelům. Je to také časté neomluvené absence. Rodiče děti neomlouvají. Z učitelů se stávají naháněči místo, aby učili děti. Rodiče z nepřizpůsobivých rodin, a cituji z toho dopisu, ty děti tvrdí na dotaz, čím se budou živit, že prý budou na sociálce. Takže toto je programová výchova. Dále si stěžují dospělí na bezpečnostní situaci ve městě, vulgární vyjadřování dětí těchto nepřizpůsobivých vůči dospělým, ohrožování bezpečnosti občanů, hromadí se neuvěřitelný nepořádek. Proto jsme podali ty interpelace a konáme, ať nám ministr školství řekne, co hodlá v tomto dělat, protože stejně tak se nás tážou v tomto smyslu občané Chomutova, kontaktovali nás občané Rotavy v Karlovarském kraji a další, kde to soužití s nepřizpůsobivými už je opravdu neúnosné. A my jsme v této souvislosti, jak víte, už před 2 měsíci předložili zásadní novelu zákona, která ukončí zneužívání sociálních dávek takzvanými nepřizpůsobivými a tvrdě bude motivovat řádnému životu. A jsem rád, že vláda už na tu novelu zareagovala, na tu naší novelu z pera SPD, dala k ní neutrální stanovisko, je vidět, že je ta novela dobrá a potřebná a zároveň už z úst členů vlády slyšíme, že ty body naší novely by rádi implementovali do svých návrhů, aby jsme tu situaci změnili. Takže práce SPD se daří a doufám, že to ve spolupráci s vládou dotáhneme.